Slavík to byl vždycky trochu bizárek, letos byl však ještě o kus dál, bych řekl. Celý večer zírali jsme s obdivem, jak matematik v tílku háže kladivem. Jo, je to prostě Boreček, tenhle ten pan Janeček. Radujte se, veselte se, přátelé, konečně jsme nalezli spasitele. Není to však Ježíš ani Mohamed, to společenský reformátor spasí svět. Jo, je to prostě Boreček, tenhle ten pan Janeček. Doufám, že se jednou na hrad dostane, světový mír určitě pak nastane. Na nový rok pronese řeč dojemnou a rozpláče tak všechny první dámy na jednou. Jo, je to prostě Boreček, tenhle ten pan Janeček.